Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft Let's Play Single Player. A jak můžete vidět, jsou tu diamanty. To vidíte dobře, protože jsem minule vyhlásil soutěž o gift code a soutěž byla o to, že kdo mě pošle jako první do komentářů tři naleziště diamantů se souřadnicemi, tak vyhraje gift code. Prvním komentářem byl uživatel s nickem Petsan Beta. Vám, že to čtu dobře, pokud ne, tak se omlouvám. Tento hráč měl všechna naleziště správně, jedno bylo ještě tady, to už jsem vykopal teda. Tady byly diamanty, to bylo správně, druhé je tedy tamhle to, co vidíte, a třetí bylo takhle kousek ještě dál. Tam jsem byl před chvílí, zkontroloval jsem to. Jinak souřadnice, klidně se můžete na ty souřadnice podívat u sebe, když si stáhnete safe mapy a na ty souřadnice se podíváte, tak uvidíte, že tam opravdu ty diamanty jsou. Takže vítězem se stává Petsan Beta. Já mu tímto gratuluji a tím bychom možná tuhletu soutěž mohli vlastně uzavřít. Určitě se můžete těšit na další soutěže. Teď vám bohužel nevím, jestli budou třeba 30. června nebo tak, ale rozhodl jsem se, že by se ty soutěže mohly v nějakých periodách opakovat. Nevím, třeba jednou za 2 měsíce nebo tak. To se třeba po čase jakoby ustálí. Teď vám neřeknu, jak se to bude vlastně opakovat často, ale to snad nevadí. To mě snad za to neukamenujete. Takže ještě jednou gratuluji vítězi a my se asi teď dáme už do samotného dílu Let's Play. Takže našli jsme nějaké diamanty, to znamená, že si určitě uděláme diamantový krumpáč, abychom si mohli vytěžit obsidian, abychom si mohli udělat čarovací stůl. Takže to bude taková vlastně jakoby první náš dnešní úkol. A druhý náš dnešní úkol bude vedle domečku si udělat farmu na cukrovou třtinu. Takže to je náš druhý úkol. Takže já si tady vezmu nějaké diamanty. Tyhle ty diamanty ještě jsem tu nechal, protože třeba budeme mít krumpáč se štěstím třeba do budoucna, tak zatím je až tak nepotřebujeme. Takže si budeme zatím používat jenom tyhle ty, co tu máme. A tak, že máme tohle, budeme potřebovat asi tyčinky, protože budeme těžit obsidian. Takže asi tak. Takže to bychom měli, vodu máme, takže ji tady asi takhle jako slejeme na tu krásnou lávu, jestli to bude takhle. Jo, to by asi šlo. Ona asi bude láva i pod tím, takže to budeme muset nějak vychytat, no uvidíme. Tady zatím takhle trochu osvětlím, aby bylo něco vidět. Ještě jedna taková drobná technická poznámka. Dříve jsem točil vlastně přes celou obrazovku Minecraft. Vlastně na tom klasickém notebookovém rozlišení těch 1366 na 768 bodů. Ale dělalo to tam pak takové ošklivé okraje, takže jsem se rozhodl, že budu točit v tom malém okně, kde vám vlastně Minecraft naběhne. To je nějakých těch 886 na nevím kolik bodů. A pak to i na tom YouTube si myslím vypadá líp. Teď nevím, kolik potřebuju na čarovací stůl obsidianu, ale tuším, že 4. A jo, asi 4. Takže nevím, asi možná si už rovnou natěžíme i obsidian. Teď nám spadne do lávy, už to vidím. O, můj bože. Ne, dobrý. Takže si rovnou natěžíme možná i na bránu do pekla. Ale nevím, jestli se mě to dneska bude chtít dělat, nebo to necháme do nějakého příštího dílu, až se budeme už zajímat o peklo. Zatím nemám v plánu tam jít, ale určitě v nějakým z příštích dílů, určitě ano. Chtěl jsem poprosit hráče, pokud by například měli náladu,
tak by se třeba například hodil nějaký spawner, abychom mohli udělat nějakou farmu, no farmu, nějakou trapku na zombíky nebo na skeletony. Oh, už jsem myslel, že jsem v lávě. Na skeletony. A abychom si to mohli třeba například i ve videu ukázat a tak. Takže máme 5 obsidianů, což by stačilo. A teď se, moment, já se jenom tady podívám, jo, voda tu je. Jestli tady něco nebudeme potřebovat, jo, ty diamanty si vezmeme nahoru. Asi už i ten redstone si vezmeme nahoru. Tohle to tu asi můžeme nechat. Jestli si necháme vypálit sklo, no. Necháme to tady, když tak to tu máme, můžeme si proto kdykoliv dojít. Takže nás teď čeká udělat. Moment, já jsem si mohl vzít ale kyblík, pokud se nepletu, ten druhý kyblík. Jo, ten si vezmu. Takže nás teď čeká udělat si farmu a udělat si stůl na čarování. Ježíš, Maria, chce. Tak. Jak říkám, ty soutěže se budou nějakým způsobem třeba jako opakovat po nějaké době, ale to vám teď prostě jistě neřeknu, až si to tak jako takhle srovnám, urovnám i v hlavě, jak to bude probíhat. Tak, les, les. Les, ty kluku jeden. Tak, výborně. Jsme nahoře. A co teď teda? Co teď? Jsme hrozně moc hladoví, ale to teď řešit nebudu. Já jsem někde, nevím, jestli tady v truhle mám tu třtinu. Nějakou, jo, nějaká třtina tu je. My budeme potřebovat vlastně jednu knížku na ten stůl. To znamená, nevím, co to znamená. Že si ji asi budeme muset vyrobit. To jak ono se to dělá takhle nějakým způsobem, jo. My toho budeme asi potřebovat víc. To je jedna knížka, je potřeba vlastně tři knížky. To znamená takhle asi. Tak, tři knížky. Ne, počkat, blbnu. Přece jednu knížku. Jednu knížku přece potřebujeme. Ještě nevyrábíme knihovny. Ježíš, ty blbneš. Jakube, ty blbneš, ale dneska. To je tím, že je docela brzo ráno. No, vlastně není brzo ráno, ale je dopoledne a tak trochu blbnu. Takže si sem asi hodíme vodu. Tamhle vidím ještě vzadu třtinu, to se nám bude hodit. A teď nevím, kde si tu farmu uděláme. Jestli tady. No, to je vlastně jedno, protože místa je tu všude habaděj. Jenom ta tráva mě tady tak trošku rozčiluje. Nevím, co si o sobě myslí. Navíc ty zvuky jsou docela nahlas. Za to se trochu omlouvám. Taky tady takhle trošku pokácíme. Tak, pokácíme, posečeme. Vezmeme si lopatku a semínka nás padly. No, nevadí. Takže takhle si tady uděláme jeden příkop. Druhý příkop. Viděl bych to tak na tři, to by tak mohlo stačit. Zase nemusíme tady produkovat třtinu pro celou vesnici. Ještě to jenom pro naši potřebu. To bychom měli. Teď tu nějakým způsobem rozlijeme tu vodu. Teď nevím, jestli to dělám dobře, ale tak nějakým způsobem. Asi jo. No tak. Jo, máme to. Má super. Já jsem tak šikovný a statečný a bojovný a navíc se nám tak trošku stmívá tamhle. Takže se zkusím jít vyspat, aby nás tady nějaký creeper nepřepad a nekřáp tady sebou někde okolo naší skvělé nové farmy. Tak hop, jdeme dodělat farmu, pak uděláme ten stůl na čarování a ježíš, moment, to jsem vzal asi špatně, odsaď asi, jo, odsaď. Musím se na to pekelně soustředit, protože je to opravdu těžká disciplína.
bychom měli. Teď si vezmeme do kyblíčku nějakou vodu. Hop. Zasázíme tady třtinu a vrhneme se na čarovací stůl. Ještě musím vymyslet, jestli ho uděláme na naší půdě, nebo... Asi ano, protože tam zatím nic nemáme. Pak tam možná budou nějaké truhly. No, uvidíme. Tak, to bychom měli. Vezmeme si naší třtinu. Skvělou, úžasnou třtinu. Co ty tam děláš nahoře, pojď sem. Tak. Zlobivá třtina, zlobivá. Ne zlob, ne zlob. Poplácáme ji, jo, tak ne. Tak nezlob, tak necháme to tady takhle pěkně růst. A nyní si půjdeme vykráftit náš, co to je? Čarovací stůl. Pokud se nepletu, tak se to dělá nějakým takovýmhle způsobem, ano. Tak, výborně. Teď přemýšlím, kudy uděláme schody nahoru. Navíc je to tu nějaké takové rozbořené, což se mně vůbec nelíbí. No to nevadí. Ježišmare. Pane bože. Já jsem ale matlák. Už ani stavět neumím. No, ještě si rozbořím stěnu. Tak. Teď přemýšlím, jestli mám nějaké schody. Jo, mám schody. A to jsem rád. Nemusím dělat schody. Tak. A kde je uděláme? Hned v zádveří? Takhle? Jo, to bude asi dobré, si myslím. Dám si sem nějaký ten cobblestone. Tady to okno asi teď zrušíme. Nebo zrušíme tu jeho půlku a... mám u sebe sekerku? Asi nemám. Tady taky není. A tyčky tu taky nejsou a nic tu vlastně není, takže... Takže tak. Pojď ke mně, tak, výborně sekerko a mám nějaký hlad, takže se budu asi najíst hned, jak dotočím tohle super video. Tak, moment, ještě budeme muset asi tohle dát pryč. A kam zmizely ty schody? A proč mám tak plný inventář, pane bože? No, nebudu ho čistit, líbí se mě to, když je takhle plný hezky. Tak, teď to jsme neudělali moc šikovně. Musíme to udělat jinak. Takhle, jo, výborně. No, stejně tohle okno asi zrušíme teda. Tak. A, počkat, to jsem nechtěl. Ne, to jsem udělal špatně, to jsem přesně nechtěl. Takhle jsem to chtěl, jo. A, proč to nemůžu sbírat? Aha, já mám plný inventář, tak jo. Tak sem něco takhle naházíme, tak. Tamhle něco ještě spadlo. Tady zaděláme, tohle je takové nehezké, takhle by to možná bylo lepší, no, možná ještě takhle, jo, to by asi šlo. A teď to tady nahoře trošku budeme muset osvítit, protože se nám tady předtím spavnovali nějací pavouci. A teď budeme muset vymyslet, kde bude ten čarovací stůl, protože nám to tady nevyjde do středu. Ale tak to snad úplně nevadí, protože my potřebujeme raz, dva, tři, čtyři, vlastně pět. Tak tam vzadu budou knihovny, to znamená tam tarda, tady budou knihovny, tady pak budou knihovny, ty schody pak, no uvidíme, když tak ho přesuneme kousek, uvidíme. Ten náš stoleček, když tak přesuneme. A náš krásný komín tady. Tak, co teď? Máme nějaký level? A level 2. Ten bychom mohli použít na tenhle náš diamantový krumpáč. Tam tady dá nerozbitnost 1. Výborně. Aspoň něco. Naše cukrová třtina tamhle krásně kvete a roste. Tohle to si uklidíme, tohle. Jo, taky jsem říkal, že co?
že bychom si mohli udělat nějakou obilnou farmu. Takže já se pokusím do příště to nějakým způsobem připravit, všechny suroviny, co na to budeme potřebovat, a že bychom si tady třeba na téhle loučce tady příště udělali už nějakou obilnou farmu. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Ještě jednou gratuluji vítězi, kterému jdu teďkon i hned napsat na YouTube nějakou zprávu. A v příštím díle, jak říkám, pokusím se připravit materiál na obilnou farmu, nebo jestli to je žito, nebo ječmen, nebo co to je. No, prostě na tohle obilí, co tu roste tady, na tohle obilí. Nějakou farmu. A u dalšího dílu se budu těšit, takže se mějte suprově a mějte pěkný víkend a čus čus.